Tak přeji krásný den. Pojďme si ukázat několik obrázků k naší první lekci citologie, k úvodu do citologie. Asi už víme, že všechno živé na naší planetě se dělí na tři základní skupiny. Subcelulární organismy, prokaryota, eukaryota. No a na prvním obrázku si prohlížíme vzhled subcelulárních organismů, konkrétně vzhled některých virů. Velmi důležité je říct, že to, na co se koukáme, nejsou buňky. Připomínám, že subcelulární znamená podbuněční, tedy je to organismus, který je tak jednoduchý, že nemá ani buňku. Pokud vidíme viry poprvé, tak si možná řekneme, a proč to není buňka? Základní odpověď je, že se to jako buňka naprosto nechová. To, na co se koukáme, je naprosto neživé, nepřijímá to potravu, nevylučuje to odpad, nedýchá to, neroste to, nepohybuje se to, nerozmnožuje se to. A subcelulární organismy jakoby ožijí až tehdy, když si najdou nějakou buňku, ve které parazitují, ale sami o sobě jsou neživé. Proto se subcelulární organismy řadí na hranici mezi živé a neživé. Jinak ty tvary virů, na které koukáme, jsou velmi bizarní, velmi neobvyklé. Bakteriofág připomíná nějakou kosmickou sondu k průzkumu povrchu Venuše. Venus mozaiky tabáku připomíná nějaký tovární komín. A uvnitř je spirála RNA, která nese informaci. Adenovirus je 20 stěn, i kosaedr, složený z 20 stěn ve tvaru rovnostranného trůhelníka, tedy trůhelníka, který má všechny strany naprosto stejně dlouhé. Bakteriofág člověku neškodí, protože napadá bakterie. V otrockém překladu bakteriofág je bakteriožrout. Virus mozaiky tabáku člověku neškodí, protože napadá rostlinu tabák viržinský, ze kterého se získává tabák a způsobuje mu skvrny na listech. A adenovirus člověka napadá, známe mnoho podtypů a způsobuje mnoho typů nemocí. Takže základní informace z prvního obrázku, subcelulární organismy nemají buňky. Na druhém obrázku vidíme prokaryotickou buňku. A konkrétně buňku bakteriální. Prokaryotické buňky jsou strašně jednoduché. Když se podíváme dovnitř, vidíme, že v cytoplazmě jsou v podstatě takové oranžové tečky, což nazýváme ribozomy, a potom je tam takové smotané vlákno, to je smotaná DNA nesoucí informaci. Toť vše. Na dalším obrázku vidíme poslední skupinu živých organismů, eukaryota, a eukaryotické buňky jsou mnohem složitější. Konkrétně se koukáme na buňku zvířat, kterou poznáme podle toho, že je ohraničená pouze cytoplazmatickou membránou a nemá buněčnou stěnu. Vidíme, že eukaryotická buňka je opravdu nacpaná různýma součástma, kterým se říká organely. Takže třeba vidíme fialovou nápadnou kouli, to je jádro, okolo té fialové koule je modře znázorněné endoplazmatické retikulum, vedle je zeleně Golgiho komplex a tak dále a tak dále. Mým neskromným přáním je všechny tyhle nádherné organely postupně probrat. Pojďme se trošku podívat do historie cytologie. My už víme, že první buňku popsal v roce 1665
Robert Hooke. A tady koukáme na jeho podobiznu. Není to podobizna vytvořená v době, kdy žil, ale je to podobizna vytvořená moderní umělkyní, totiž žádná podobizna Roberta Hooka se nezachovala, což je ohromná škoda. Zlí jazykové vypráví, že i hned jak Robert Hook umřel, tak Isaac Newton, jeden z největších přírodovědců všech dob, objevitel gravitace, tak všechny Hookovy portréty spálil, protože je známo, že Hook a Newton se nesnášeli za života. A ten portrét, který vidíme, je vytvořený tou umělkyní na základě slovního popisu, jak Hook vypadal. Vpravo tatáž umělkyně vytvořila obrázek Hooka, který se mně velmi líbí, protože upozorňuje na spoustu jeho objevů. Sedí v místnosti a za okny je Oxfordská univerzita, konkrétně Christ Church College, kde studoval. A ta místnost, ve které je naplněna jeho objevy, takže na levé straně visí barometr na měření atmosférického tlaku. Odevřená kniha je jeho kniha Mikrografia a je to odevřené na stránce, kde na základě mikroskopických pozorování vidíme ohromné složené oči mouchy, takže je to pohled na hlavu mouchy zepředu. Píše husím brkem nějaký svůj odborný traktát a pod jednou rukou drží pružinu, protože nejznámější od Roberta Hooka je takzvaný Hookův zákon, který se dostal i na stránky fyzikálních učebnic gymnázií, který hovoří o tom, že prodloužení pružiny je přímo úměrné síle, kterou pružinu zatěžujeme. Takže když prodloužíme pružinu nějakou silou, protáhne se o určitý úsek, když působíme dvakrát větší silou, prodlouží se o dvakrát větší úsek. Tak, před ním spočívá opět jeho objev pro připojování třeba astronomických dalekohledů ke stativu. Je to takový kloub, umožňující otáčet tím přístrojem do všech stran. Na pravé straně si všimněte, že je takový červený přístroj, to je jeho mikroskop, kterým právě pozoroval i tu první buňku. No a vzadu na stěně, dole pod poličkou vidíme nějaké plány, protože byl to i architekt, který po velkém požáru Londýna navrhoval se svým kolegou, přítelem, architektem i urbanistické řešení nových čtvrtí Londýna. Na poličce vidíme amonita, vymřelý hlavonožec z Druhohor, kterého také zkoumal. Úplně vpravo vidíme část hodin, protože údajně Hook objevil hodinový nepokoj, který se samozřejmě používá i dodnes a velmi zkvalitnil hodiny. No a končím. Vedle nápisu Robert Hook vidíme měsíční krátery, které viděl svým dalekohledem a popsal je. Když uzavřu, Hook byl opravdu šílenec v dobrém slova smyslu, který zasáhl do mnoha vědních oborů. Na dalším obrázku vidíme jeho mikroskop. Je to model vytvořený podle přesného náčrtu, který Hook uveřejnil. A na levé části je to osvětlení a na pravé části je to vlastní mikroskop. To osvětlení je vlastně olejová lampička, nalevo je zásobník na olej, potom ten olej nasycuje knot, který když je zapálen, vydává světlo. To světlo je soustředěno tou ohromnou skleněnou koulí naplněnou vodou a vidíte, že vpravo od té koule je ještě čočka. Takže ten plamínek té olejové lampičky je soustředěn do jednoho místa a osvětluje nám pozorovaný předmět. Na dalším obrázku je první buňka, která kdy byla spatřena. Už víme, že se jednalo o buňky korku.
Korek je nádherný přírodní materiál získávaný z dubu korkového, je to v podstatě kůra, takový stát, který produkuje korek v největším množství, je Portugalsko. A ta kůra se sloupává na plantážích zhruba jednou za 9 let a vyrábí se z nich spoustu věcí, například zátky na uzavření lahví vína nebo pantofle a podobně. A vpravo vidíme právě obrázek od Roberta Hooka, a to jsou ty buňky korků, první buňky, které kdy byly člověkem spatřeny. A buňky korků jsou v podstatě už mrtvé a to, co vidíme, takové ty komůrky, které Hookovi připomínaly včelí plástev, tak jsou vlastně buněčné stěny toho korku a vnitřek těch buněk je už odumřelý a vyplněný vzduchem. Poslední zastávka v historii cytologie je dvojice autorů, dvojice německých přírodovědců, kteří poprvé formulovali buněčnou teorii, tedy zjednodušeně názor, že všechno živé je z buněk. Dneska tento názor je naprosto samozřejmý a každý, kdo proleze základkou, to považuje za něco naprosto běžného, ale k tomuto jednoduchému, zdánlivě jednoduchému tvrzení museli vědci docházet na základě velmi dlouhé cesty. A nejznámější autoři spojení s buněčnou teorií je Schleiden nalevo a Schwann napravo. Teorie byla sformulována ve 30. letech 19. století. Oba tito autoři byli od sebe jenom pár let, když se zadíváte na životopisná data, a vzájemně se znali, byli to kamarádi. Při prostudovávání životopisů těchto chlapíků mě překvapil takový detail ze Schleidenova života, totiž, že vystudoval úplně něco jiného než přírodní vědy, vystudoval právo a dokonce několik let se právu věnoval. A potom bohužel přišly v jeho životě těžké deprese, které vyústily sebevraždou, pokoušel se zastřelit pistolí. Díky bohu byla sebevražda neúspěšná a když potom přemýšlel, co se svým životem, tak Schleiden se rozhodl, že bude přírodovědcem. Ta nešťastná epizoda mu byla vlastně připomínána po celý život, když se kdykoliv pohlédl do zrcadla, třeba při ranní hygieně, tak viděl na svém čele právě tu stopu ve tvaru jizvy po té kulce, která mu naštěstí jenom povrchově zranila čelo. Pojďme už se dostat k konkrétní části buněk, a to k buněčné stěně. Znovu ukazuji obrázek eukaryotní buňky. Tato buňka je ale rostlinná buňka a velmi dobře to poznáme podle toho, že je obalena tlustou buněčnou stěnou. Vidíme, že svět eukaryotických buněk je nádherný, je to takový paralelní vesmír a vyloženě láká k tomu prozkoumat, k čemu jsou jednotlivé součásti té buňky. Opět si všimněme spousty organel, abychom si zvykali na to slovo organela, tedy součást buňky, takže zase vidíme modrou barvou takovou nápadnou kouli, rozřízlou, které se říká jádro. Opět v okolí jádra je hnědočerveně znázorněno endoplazmatické retikulum. Situace se opakuje a opravdu endoplazmatické retikulum je vždycky v okolí jádra. A to, co nás zajímá hlavně, je povrch buňky, který je ohraničen
dvojím způsobem. Tlustá vrstva, která je vně buňky a je znázorněna takovou hnědou nebo okrovou barvou, je buněčná stěna. A pod tím je tenoulinká hranice buňky, která se jmenuje cytoplazmatická membrána. Autor tohoto obrázku velmi dobře ty dvě ohraničení odchlípl z té buňky, abychom to dobře viděli, ty dvě hranice, protože samozřejmě cytoplazmatická membrána je nalepena bez jakékoliv vzduchové mezery z vnitřku na buněčnou stěnu a obtížně by se to odlišovalo. Tak, a teď několik detailů o stavebním materiálu buněčné stěny. Buněčná stěna rostlin, jejíž buňku jsme viděli na předešlém slajdu, je z celulózy. A celulóza je polysacharid, tedy složitý cukr, složený z dlouhého řetězce glukóz. Pokud jste snad třeba na tom gymplu už trošku dál a máte nějaké základy biochemie, tak si dovolím připomenout, že glukóza je znázorňována takovým tím šestihranným vzorcem a vidíte, že jedna glukóza a druhá glukóza je spojena vazbou, které se říká beta 1,4. Ty čísla znázorňují uhlíky první glukózy a uhlík následné glukózy, které jsou spojeny. Vidíte, že ta vazba je velmi jednoduchá, obsahuje pouze kyslík a že je to dlouhý řetězec, je v tom vzorci naznačené tak, že jsou tam hranaté závorky, které přetínají ten řetězec. Vidíte, že ty vazby jsou přetažené přes ty hranaté závorky, tím naznačujeme, že ten řetězec neustále pokračuje. A vpravo u té závorky je napsáno malé n, které symbolizuje to, že to, co vidíme na obrázku, se mnohonásobně za sebou opakuje. Pokud se teď nechytáme, vůbec není problém. Podstatné je, že rostlinky mají buněčnou stěnu z celulózy. Další eukaryotické organismy, houby, mají buněčnou stěnu z chitinu. Chitin je tak trošku podobný celulóze a všimněte si, že na spodním rohu ta glukóza má takovou skupinu s enkem a proto říkáme chitinu dusíkatý polysacharid, protože na rozdíl od celulózy má dusík. Pro jistotu vrátím ještě na předešlý slide, abychom viděli, že celulóza nemá žádný dusík ve své struktuře. A také si všimněme, že to nejspodnější oháčko na druhém uhlíku té glukózy je u chitinu právě nahrazeno trošku něčím jiným. Celý název, a teď se nelekejte a říkám to jenom, kdyby už jste to slyšeli, toho základního upraveného sacharidu, který se neustále v tom řetězci opakuje, je N-acetyl glukózamín. Ale klidně stačí, když si zapamatujeme, že je to prostě upravená glukóza. Poslední slide, který nás čeká, je seznámení se s buněčnou stěnou bakterií. A to je unikátní materiál, který se vyskytuje právě jenom ve světě bakterií, a to je peptidoglykan. Ten název, přestože je takový komplikovaný, tak krásně vyjadřuje chemickou podstatu této látky. Je to peptido. Tedy ta látka obsahuje peptidy, krátké řetízky aminokyselin. A je to glykan, to znamená zároveň to obsahuje glykan, neboli moderněji řečeno polysacharid. Vidíme, že ten glykan
je znázorněný těmi fialovými šestihrany a ty dvě barvičky té fialové jsou z toho důvodu, že opravdu se tam střídají dva monosacharidy a vytváří dlouhé řetězce. A ty dlouhé glykanové polysacharidové řetězce jsou spojeny peptidy. Ty peptidy v případě peptidoglykanů jsou kratinké, většinou obsahují 4 nebo 5 aminokyselin. Poslední věc, která mě napadá a zase míří pro ty z vás, kteří už máte za sebou nějakou biochemii, ty aminokyseliny v těch peptidech jsou trošku zvláštní a vybočují ze všech aminokyselin naší planety, a to v tom slova smyslu, že aminokyseliny jsou ve dvou prostorových podobách, které se značí D a L. A příroda si pro stavbu peptidů i delších řetězců bílkovin vybrala aminokyseliny L. A je strašně zajímavé, že v těch peptidech peptidoglykanů jsou i velmi netradiční D aminokyseliny. Takže to je jenom taková poznámka, pokud jste to už probírali nebo jste to někdy slyšeli. Takže asi tolik k obrázkům k úvodnímu dílu cytologie. Mějte se fajn a přeju pohodové dny.